Nie, že to vypnem. Zaraz som to vypol, ale vypnem aj počítač už. Ale to, počkej, ale to nemyslíš. A to, jak si budeš jako povídat tam? Ježiš, matý. Víš jako, počkej, já, tak počkej. Je, přijde na mobilu a řekne ahoj a pak stejná, kde se ne, odejde. On se zbláznil. No. Pěkně, no. A on měl jednost, měl jednost. Jsi úplně zblázil toho. Můžeš mi sem to...